Já bych chtěl diváky televize Film Pro pozvat na jednu akci, kterou připravujeme na 8. srpna, kdy se v Pačejově koná tradiční pouť, která je pořádána v termínu svátku Panny Marie Sněžné. Letos budou oslavy o to větší, že si v letošním roce připomínáme 150. výročí současné podoby kostela pačejovského Panny Marie Sněžné a určitě tady bude co vidět a co navštívit. Tak v sobotu před poutí bude vernisáž výstavy ve školní jídelně, která je zaměřena na 150. výročí kostela. Dále bude od 18 hodin velký slavnostní koncert v kostele pačejovském a samozřejmě bude odpoledne fotbalové utkání. V neděli potom bude pokračovat výstava, bude se konat tradiční pačejovský pouťový jarmark a Pačejov navštíví biskup českobudějovický monsignor Vlastimil Kročil, který přijal naše pozvání a bude celebrovat slavnostní poutní mši svatou. Zároveň bude odhalena pamětní deska docentu doktoru Karlu Flossmanovi, který zde sloužil jako duchovní správce celých 27 let a významně se podílel na opravě pačejovského kostela. Bude také na vrchu Plesník, který je nejvyšším kopcem správního území obce Pačejov, požehnáno kříži, který jsme tam umístili letos na konci února na odvrácení hrozeb pandemie koronaviru a ostatních nemocí. A také jsme vydali novou publikaci Pačejovské křížky a i té biskup Vlastimil Kročil požehná. Takže myslím si, že všichni u nás najdou něco, co by se jim mohlo líbit nebo co by je mohlo zajímat a srdečně zvu všechny diváky na Pačejovskou pouť.